Zase lidi, já se omlouvám za minulý, za to, že natáčím další part, ale minule se mi nepovedlo pořádně udělat to. Pokud jsem si prostě špatně jsem vymáčkl z Bandicamo něco a smazalo se mi to a jak jsem mluvil o Tenenbaumový, tak je Němka, která jsem přišla do Ratchet, aby mohla zachránit lidi. To je ta holka, která ukradla ta, jak se říká, Big Sister. Ale se oni jste nepřišli, jenom jsem to pošel celý odnova, protože jsem to nevyužil. No, omlouvám se, Tenenbaumová ještě, ne, Tenenbaumová, Lambová, jak mluvila v tom diktafonu, tak to byla ona, no, tak byl to, ale mám aspoň věctečka, z Betliku, to jsou dostatní hodně místí, jak to ještě, no, graficky se to drží a teď to mi trošku vynechala myška. Tam nejdu a jdu rovnou, aby se to neprotahlo, protože za chvíli musím ještě něco dělat. A tady bude první battle. A takhle vypadá Little Sister, a když těží Adama. Andělů, jakoby. A to jsou ty, kteří v sobě mají Edema. First Big Sister vedl, to se nemusí takový dobře nenačítám. A hlavně, že se to drží, no, ty si dala chybu, klasika, chyba prostě, 100% dohody. Ona má různý plazmidy, ona ji posílá ta, ne Tenenbaumová, Lambová, tady seš, lepší, pojď na vrtáče, sakra, já už nemám lékárničky. No, když můžu, tak to ukončím, což bude za chvilinku. Dobrý, já jsem to dál. Pokusím se něco udělat s grafikou. Tady je animačka, ale můžu se hýbat, ale prostě animačka. No, to je zdotelno, to vypadá jinak, že mi to kašlu úplně na 3. Na to mi to byla končí na 3. V tom původním partu, který ty dám, tak tam mi to bylo okolo 60. 23 minimum a 60 max. Teď kdy Little Sister, nebudu to ukazovat, ale a tam máte odkaz z letadla z Bioshock 1. Kdo si pamatuje, tak na začátku, nebo kdo to hrál, nebo kdo to viděl,
tak na začátku přece Jack, ta hlavní hrdina, to se odehrála teda 10 let potom, to jsem prostě, tak vlastně během těch 10 let snad, jo, 10 let jsem čel Jack tím způsobem, že jeho letadlo svítlo a on šel do majáku, kde byla takzvaná atmosféra a on toho vlastně učitel. Dámy a pánové, toto je Ratchet, podvodní město vybudované Andrew Ryanem. A já vím, že to dělám hnusně, ale tady to zapíchnu, nebudu pokračovat. A Jack přišel jakoby do Batisféry a Batisféra je, že jeden jediný člověk si může spustit a dostal se vlastně sem do Ratchet. A teďka, mějte se dámy a pánové, čau.